Karlovarský kraj, to nejsou jen hory, lázně a turistický ruch. Je to region, v němž odjakživa dávala místním obyvatelům živobytí průmyslová výroba. Tak je tomu i dnes. Řadíme se mezi technologické lídry v oblasti mechatronických zamykacích systémů a neustále investujeme do vývoje a inovací. Výsledkem práce našich inženýrů jsou špičkové produkty, které jedinečným způsobem propojují mechaniku a elektroniku a najdete je téměř ve všech značkách automobilů. Od roku 1991 navazujeme na průmyslovou tradici a jsme jedním z největších zaměstnavatelů regionu. V našem kraji si tradic vážíme a šikovní řemeslníci ke Karlovarsku prostě patří. Stabilní firma a fungující kolektiv jsou jistotou pro všechny naše zaměstnance. Přidejte se k nám a staňte se hrdými členy velké rodiny WITTE. Není to jen práce, je to spokojený život v krásném kraji.